Dobrý den, právě se nacházíme ve městě Česká Skalice a dnes pro vás mám ke koupi menší rodinný dům o dispozici 4+KK s malým pozemkem. Před časem tato nemovitost prošla nákladnou rekonstrukcí. Jmenuji se Drozdov Michal, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného domu. Zdali vás nemovitost oslovila, neváhejte mě kontaktovat pro domluvení prohlídky. Rád vás nemovitostí osobně provedu.